Zdravím lidé, omlouvám se za minulé potíže, protože si ze mě nějaký trollman vystřelil. A to tak, že mi dal screenshot ve fotogalerii. Můžete zde vidět, to je vlastně jen screenshot, tak ho tedy vyřadíme, bez problémů. Nyní se tady dostaneme k té záležitosti, jak někoho vytrolit. Takže jdeme na to. Mám tady už nachystaný odkaz přímo, tak jdeme na to. Co to? Systém se vypne za necelou minutu? Co to jako... Dobr!